Vyměna na T4 pro jistotu odpory na ventilátory. Hodně často se stává, když jsou činila starší a jak jsou takhle už vypraskané. Jak máte tady? Tady není, tady zatím je to v pohodě. Ale ta izolace už právě v tom vypraskává všechno. Tak stává se, že to začne hořet a kvůli tomu vám může zhořet T4. Bohužel. Ale zase bereme to, že to je po 20 letech, že třeba. Jo, takže měna za nové. Takže tady jsme si to už odbrousili, sundali jsme si to z přední očela a jdeme to vyměnit. Jasně, že mi teď řeknete, že broušení řezným kotoučem se nemá dělat. Vím to. Tak, jdeme si upravit konzolku. Už mu mohli nalakovat. Naše srdce nejsou na pole stavěné, přesto jsme pyšní, že jsou tolikrát zlomené. A tvoje cíle do čista zmizely, tvá mysl bloudí na hraně reality. V hlavě pořád stejný války, štěstí leží přímo před tebou. No tak nedívej se zpátky, něco tě nám. Tak necháme uschnout a budeme pokračovat. Máme. Tak dámy a pánové, viděli jsme si ty plíšky. Teď tohle ještě očistíme. Nabarvíme taky. Tohle jsou staré na vyhození. Máme nové kumblovky. A zákazník si psal, aby měl jistotu, protože věděl, že to hoří a že pak ty ventilátory nefungují. A je to jednou za 20 let, tak pohodě. Jo. Tady máte číslo označující, abyste věděli, jestli dají koupit, pod jakým číslem. Jo. A je to tam nasunuté, slyšky jenom očistíme, nabarvíme, dáme. Takže bohužel se mi nezachovalo. Nenahrál teda přesluzelný záznam čištění, očištěné a půjdem barvit. Nevím, jak jsem bez toho mohl fungovat. Úplně krásně teď tím zákazníkům dělám 10x lepší jak broušení kartáčkama a ostatníma. Nevím, fakt dobrá věc. Tak dámy a pánové, máme zalakováno a teď si tam přiděláme takhle. Si přiděláme nítkama. Bylo to takhle originál. Mohl bych, někdo bude namítat, proč ten nítek z toho vytahuju. Jo, je to takhle, aby na to nešla přímo voda a dolů to šlo. Prostě nítek z toho vytahuju, mohl bych to zatlačit proti tomu, ale nevím, prostě se mi chce to vytahovat. To zatlačím pro jedny diváky. Jo, tam normálně padá do závěru. Tak, no, a je to úplně jednoduché. Je to teda elektrikou dolů teda do boku. Tady je taková drážka. Je to docela jakože silou, hodně. Se to, na to si vezmeme kaštičky.
zabrat. Tak, je to tam. Tak. Zase drážku. Drážky. Zabrat. Tak. A je to. Tak, ne, je to nahoru. Ano, nahoru jsou zásuvky. Si vzpomínám na to. Myslím, že jsme to viděli. A to zjistíme až na vozidle. Takže možná to budeme předělávat, ale podle mě je to nahoru. A tuhle máme opačně. Musíme si otočit. Krátka. Takže chybička. Nevyšel nám kabel. Jsem zapomněl upozornit na to. Sám jsem to neudělal. Tak, tak, tak. Tak. Nevyšel by kabel právě. A to byste na to došli. Ale aspoň jste to viděli v reálu. Tak. A máme. Jo, máme. Takhle to jde připontovat na přední čelo. Na T4. Máme nové, krásné. Můžeme namontovat a ventilátor cek. Takže tak. Je super. Je to. Je to pěkný. Takže to by bylo vše. A je to kratučké. Ale doporučuji to vyměnit. Po těch 20 letech si můžete říkat, že to je v pohodě. Je to pod sobou neproskratuje, ale vám ukážu jednu T4, kde je to úplně vyhnělo. Ještě. Takže takhle to dopadá na některých, kteří se o své auto vůbec nestarají. A tohle s těma drátkama, jasně, že to zhoří za chvilku. Dívejte. Jo, to už ani nemohlo ani fungovat, jo? Oni taky už tam byl velký odpor, jak už to vyhořelo kontakty. Jo? Taky se to bude měnit, taky to máme pro tuhle T4 nachystáno. Jo, je super, že to mají, ale 20 let prostě to za nárazníkem, za výstuhu, prostě to tak prostě. Je to tam tak nalitované, ale to se říká starání se auta. Ne majitele, ale servisu. Jo, vy jste nevěděli. Takže teď si vezmeme ten, co máme. Hop, hop. A takhle to vypadá. Tak na začátku videu jste viděli, jak to vypadalo. Zamávají Františku. Tak máme tady po jednom po vyhoření a po laku chce taky piknout T4. Karabelku. Novou mostičkou. A zapomněl jsem vám říct, jako, že to fakt není, jakože jen tak. Jako. Jo, dívejte. Jasně, ty dva půlky se nepřežívají, se dokážou chladit trošku náporem, ale tady už to vůbec ani nedrželo. Tady se nám za to zabralo. Je to krásně. Jo, uhnívá to, hoří to, oxiduje to, rozstavují se konektory, je to prostě problém. Jakože by vám chytlo z toho auto, asi ne, to vám zhoří tady toto, ale jo, tady už to někdo i bastlil. Jo, takže ty plíšky taky dokážeme udělat, vypálit si, takže to uděláme druhé a bude klid. Tady to někdo dokonce měnil, že za ten šroubek, což klasicky není, klasický držák. Tady dal šroubek z boku do toho, narval, jo, ale prostě už to někdo to zavastlil, asi možná to upadlo na ten plíšek od toho, nevím, historii, jo, ale tady ta je trošku bastlená, tady mám dodělávané ty denní svícení a to, ale jinak je pěkná už, už je krásně vyvařená, já ještě tady budu dodělávat spodky, musím ještě očistit znova, jo, a stříkat spodky.
Ale máme uvyvařenou, matníky nové, všechno máme krásně. Hotovou, další T4. Další 200 000 spadly. Bohužel. Mě bylo zase někdo říkat, no za to dá ty peníze. Majitele. No ale pobůhlec zase před bavoráka, který byl celý předek rozstřelený. Takže jen taková ukázka. A máme T5, či to asi je. Tady máme zlaťáka. Rostěbiček. Samolepky.